Dobrý den, jmenuji se Lukáš Janošík a jsem designér slunečních brýlí Relax. V dnešním videu bych vás chtěl naučit, jak si vybírat ty správné barvy čoček slunečních brýlí a jak si vybírat tu správnou tmavost čoček slunečních brýlí. Absolutně nejpoužívanějším zabarvením slunečních brýlí jsou kouřové. To je tato barva. Je nejvíc vyhledávaná, protože je výborná pro všeobecné použití, odfiltrovává odlesky a nijak neskresluje jakékoliv jiné barvy. To znamená, je dobrá třeba na řízení. Druhou nejpoužívanější barvou na čočky u slunečních brýlí je hnědá. Hnědá je výborná také na všeobecné použití. I hnědá výborně odfiltrovává odlesky. Navíc má tu vlastnost, že obsahuje molekuly, které omezují a nepropouští barvy blízké ultrafialovému záření, což znamená fialové a modré světlo. A díky tomu vy vidíte ostřeji a vaše oči jsou méně namáhané. Třetí barvou, která je hojně využívaná u slunečních brýlí, je zelená. Zelená barva odfiltrovává modrou část spektra světla, díky čemuž vy vidíte kontrastněji. Je to barva, která vám zajistí absolutně nejvíc kontrastní vidění a je vizuálně nejpřesnější. Také odfiltrovává odlesky. Proto si je třeba oblíbili piloti, nebo rádi je používají piloti. Růžové čočky jsou zase preferované třeba lovci. V růžových čočkách vidíte na zeleném pozadí nebo na modrém pozadí nejkontrastněji. Jsou dobré tím pádem do přírody nebo třeba k moři. A žluté čočky, ty nepropouští vůbec modré světlo. Naopak propouští hodně ty zbylé barvy světla a díky tomu vidíte nejjasněji ve žluté čočce a nejostřeji. Žluté čočky jsou vždycky jako rozjasňující a hodně zostřující. Často se používají třeba v mlze, jsou dobré pro řízení v mlze. Na čočkách mohou být různé nánosy nebo postřiky, jako je třeba tady tohle duhový, nebo tady tohle, nebo tady ten model se stříbrným zrcadlem. Už jsem to prozradil v tom, jak jsem to popsal, nejedná se o barvu čočky, ale je to postřik čočky. Buď to je to stříbrný, nebo je to duhový, umí být i zlaté zrcadlo, tady je modré zrcadlo. Je to postřik, ve skutečnosti je to kov, který je nanášený na povrch té čočky a protože je to postřik, protože je to povrchová úprava, tak je to citlivé na zacházení a když budete mít takové brýle, tak na ně buďte opatrnější a uchovávejte je třeba někde v ochranných pouzdrech. U slunečních brýlí se řeší ještě tmavost čoček, to jak jsou tmavé. Když si budete vybírat sluneční brýle z pohledu toho, jak tmavé mají být čočky, tak je dobré vědět, že existuje 5 kategorií zabarvení čoček nebo tmavosti čoček. Ta první je kategorie číslo 0. To jsou čočky, které jsou úplně čiré, nebo často bývají žluté čočky, nulky. Tyto čočky jsou dobré do prostředí, kde rozhodně nesvítí sluníčko, kde je pod mrakem, kde si potřebujete hlavně chránit zrak, a nebo naopak to potřebujete trošlinku rozsvítit. Například do mlhy, nebo když pojedete na kole večer domů a už bude tma, tak chcete mít ochráněný zrak proti kamínkům nebo třeba i muškám, ale přitom, když byste měli jakkoliv zatmavené brýle, tak vám to bude vadit, nebudete dobře vidět. To je kategorie číslo 0. Kategorie číslo 1, ta už má mírné zabarvení, do jisté míry pohlcuje světlo. Například tyto růžové čočky nebo tyto brýle s růžovými čočkami jsou kategorie číslo 1 a jak jsem říkal, tam už možná může být mírně sem tam trošlinku světla, ta intenzita světla může být vyšší. Do kategorie už takových těch běžných čoček spadají čočky například tyto, trošlinku zabarvenější je to kategorie číslo 2. Obecně kategorie číslo 2 a kategorie číslo 3 jsou úplně nejvíce používaný a chtěný a záleží jenom na tom, jak jsme kdo fotocitlivý a která tmavost nám vyhovuje. Zatímco dvojka je na takovýto běžný nošení a možná polojasno, tak trojka tím, že je tmavší, tak už je i vhodnější třeba k moři nebo k vodě.
Ve dvojce byste se možná u moře mračili a dělali si vrásky. Je tam lépe použít kategorii číslo 3. A kategorie číslo 4, to jsou tyto brýle, je vidět, že jsou hodně tmavé, tak tam ty čočky už jsou tak tmavé, že naopak třeba nejsou vhodné pro řízení v autě. Jsou výborný pro vysokohorskou turistiku, jsou výborný k moři, protože se v nich hezky kouká, ale když byste v nich řídili, tak se vám může stát, že vyjedete ze sluníčka někam do stínu a chvilku budete špatně vidět nebo nebudete vidět a budete vystaveni nějakému nebezpečí. To by dnes bylo úplně všechno, co se týká barevnosti a tmavosti čoček. Děkuji vám za pozornost, přeju vám krásný den a najděte, co vám sedí.